Žatec navštívil severočeský hejtman, Rychnovští žáci bojovali na olympiádě. Ahoj, dobrý den. Sledujete aktuální zpravodajství Dětské televize. Vítejte. Největší sportovní událost roku. Tak hodnotí Rychnovskou zimní olympiádu její organizátoři ze zdejší základní školy Javornická. A náš štáb u toho nemohl chybět. Jen několik dní před ukončením provozu zimního stadionu v Rychnově nad Kněžnou se třídy třetích až pátých ročníků ucházely o olympijské medaile. Žáci soutěžili na ledě celkem 7 disciplínách, od hokejových dovedností až po prvky v krasobruslení. Hry olympijské v Rychnově nad Kněžnou byly poprvé a určitě ne naposled, protože to mělo velký ohlas jak u dětí, u prarodičů, rodičů. Takže možná 9.9. by mohly být v Rychnově i letní olympijské hry. O titul se ucházelo 7 třídních států se jmény jako Čuníkov, Indiánie nebo Království duchů. Děti ale nezůstaly jen u názvu. Vyrobili si i vlastní vlajky a hlavní jednotné masky na místo sportovních dresů. Plápolající olympijská pochodeň pak dodala mladým sportovcům odvahu a kousek toho štěstíčka. Ty třídy, které ho dokázali náležitě využít, si kromě olympijských medailí vybojovali i uznání spolužáků z ostatních družstev. Pokud se zajímáte o sportovní dění, pak byste si první letní hry olympijské v Rychnově nad Kněžnou neměli nechat ujít. Veronika Šmolová, Junior TV. Hejtman Ústeckého kraje navštívil Žatecké gymnázium. Diskutoval tam se studenty o životním prostředí a dalších problémech kraje. Do královského města Žatce zavítal v březnu hejtman Ústeckého kraje inženýr Jiří Šulc. Mimo jiné navštívil i Žatecké gymnázium, kde seznámil studenty se strukturou a hospodařením Ústeckého kraje. Zeptali jsme se pana hejtmana, jaký že byl student. No, tak normálně jsem prospíval s vyznamenáním. No. Nebyl by to Ústecký kraj, aby nebyla probírána nezaměstnanost a otázka životního prostředí? Pro nás je prioritou nezaměstnanost, životní prostředí, dopravní infrastruktura, ale v podstatě, když budeme konstatovat to racionálně, tak ta nezaměstnanost z velké míry závisí a odvíjí se právě od vzdělanosti. Takže my vzdělanost jako takovou podporujeme docela významně a říkal jsem to i na těch číslech, jestli z 11 miliard rozpočtu 7 miliard dáváme do vzdělání a školství, tak si myslím, že to jednoznačně charakterizuje, jaký přístup máme ke vzdělání. V závěru návštěvy se pan hejtman inženýr Jiří Šulc neformálně popovídal se studenty o tom, co je tíží a dokonce se nám svěřil s dojmy ze Žateckého gymnázia. Nemyslím si, že by se tu odehrálo něco překvapivého. Spíš bych řekl, že studenti dnes byli trošku zaražení, nevím proč, pane řediteli, nevíte, já taky nevím. A samozřejmě budu se těšit na další diskuze s našimi studenty, určitě se jim já nebráním. Ze Žateckého gymnázia Pepa Bejánek, Dětská televize, redakce Žatec. Bydlíte na jihovýchodní Moravě nebo na Valašsku? Pokud ano, tak dávejte pozor. Možná právě ve vašem městě má zastávku kinematovlak. Ve speciálně upraveném železničním vagónu se promítají pohádky, filmy pro děti, ale také třeba večerníčky. A to proto, že na začátku června začíná tradiční dětský filmový festival ve Zlíně. Prostřednictvím tohoto vlaku se tak dostane blíž ke svým mladým divákům. Vlak mimo jiné staví ve Vyškově, Kroměříži nebo třeba v Horní Lýtči. 18. až 20. března proběhla v Novém městě na Moravě konference nazvaná Počítač ve škole. Akci zaznamenal náš pražský štáb. A pojďte se ještě podívat, na jaké kulturní akce se můžete těšit v květnu. Umělecko-průmyslové muzeum v Praze zve širokou veřejnost na přednášku z cyklu Biedermeier Umění a kultura v českých zemích v letech 1814 až 1848. 6. května bude na toto téma přednášet doktor Radim Vondráček. Vstup do muzea od 17 do 19 hodin zdarma. Pro muzikantské duše si organizátoři Hlineckého betlému přichystali malé překvapení. 2. května o 19 hodin se v betlémské kavárničce odehraje koncert pražského hudebníka a kapelníka skupiny Youngblood Marka Dusila.
ku příležitosti 7. výročí katedrály svatého Ducha v Hradci Králové se 8. května o 19.30 odehraje koncert Králové hradecké filharmonie. Zazní skladby Georga Friedricha Händla, Francise Pulence a dalších pod vedením dirigenta Jaroslava Kizlinka. Koncertu se zúčastní také sopránistka Eva Dřízková-Jerušová a brněnský akademický sbor. Ve dnech 24. až 25. května si můžete na náměstí FL Věka a v Opočenské ulici v Dobružce užít zábavy a příjemné atmosféry na tradiční dobružské pouti. Přítomné budou nejrůznější zábavní atrakce, stánky s občerstvením a nebude chybět ani každoroční trh. Z tohoto zpravodajství je to všechno. Za všechny, kteří ho pro vás připravili, se loučím a těším se zase někdy příště. Ahoj!